Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mámka dovolí, tak se klidně podívej. Jo, tak to je píči. To musíme chytat ještě jinak. Ale balíme krutě s nima. Hele, Ondra, ty si jdeš na prsa. Teda na prdel. Bloudí a smutný jsou rána, myšlenka bolí, tak jako sůl v ranách. Pocity smíšený a spousta otázek v nich, krotký a zničený, otazník ve očích, zákazu snít svůj sen, síly se nedostává, zmatený nocí jdem, co se nám hodí v hlavách. Každej si ten svůj kříž ponesem sebou, vždyť víš, neby snad kousek blíž, pláči a taky prosný, a stejně vyplatí se zkoušet to dál, i když snad osud tvůj život na 1000 kusů rozerval, a stejně nutí nás to znovu dálí, i když snad naše jízdy na duší sotva někdo pochopí. Kam anděl nesmí, tam tvrdý jsou pády, to když se štěstí otočí zády. Chvíle překvapení najednou nenikavý, kolotoč emocí a bolestných nocí, zákazu snít svůj sen, síly se nedostává, zmatený nocí jdem, co se nám honí v hlavách. Každej si ten svůj kříž ponesem sebou, vždyť víš, neby snad kousek blíž, pláči a taky prosný, a stejně vyplatí se zkoušet to dál, i když snad osud tvůj život na 1000 kusů rozerval, a stejně nutí nás to znovu dálí, i když snad naše jízdy na duší sotva někdo pochopí. Ahoj, mamíku! Co se děje? Proč voláš? Jak se máš? Já se máš dobře, co ty?